Takže čus lidi, já vás vítám u mého prvního videa. Jako, já už jsem natočil druhý, ale neuložilo se to, bohužel ne. Takže vám teď ukážu jenom postavy, předtím jsem dělal podzemka, jak vidíte. Padlo jenom jedno na S4, tady full epic, kytara, že jo. Padlo mi jenom jedno, a to byl lidožrou, takže teď tady mám baženýho draka, můžeme zkusit. A toho bychom možná mohli dát do 5 hub, to zkusím. No, ale docela dobře dáváme s tou kytarou. Jsem rád za ní. Ale má už blbý rozstyl, chtěl by to už na 1000, jako mám tady, no. Můžete kouknout. Jsem tady furt epic, lze darovat 971 hub, pardon. Takže vám tady jenom projedu rychle postavy, protože můžu natáčet maximálně 10 minut. I víc bohužel ne, ale nevadí. Takže vám tady ukážu jenom věci, které mám na sobě, což si myslím, že jsou dobrý na většině postavách. Každopádně vám ještě řeknu k tomu světy, takže tohle je S3, 224 level, tohle je S4, 147 level, to je S22, S2, no tím vám taky ukážu věci. Tak. Tohle je S25, pozice 600, taky vám ukážu věci. Omlouvám se, ale minule v tom videu předchozím jsem dělal podzemka. Bohužel se mi to neuložilo, kvůli tomu, že jsem natáčel moc dlouhou dobu. A jak vidím, tak teď si můžeme na těch zbytkových podzemkách ještě něco dát, protože jsem na tomhle postavě, to jsem už bohužel nestihnul. 55 životů, no to mě pomůže. No nic, takže děláme se na různou tarantuly, škoda. A myslím si, že si můžu s klidem dát hlídku. Jo, jinak abych nezapomněl, tohle je moje první video, teda jakoby druhý, no, už jsem vám říkal, že jsem to natáčel, jenže se mi to neuložilo. Takže to je trošku blbej, ale nevadí. Takže tady máme cechovní souboj proti řád templářů, což si doufám, že dáme. Ano. Dám mi 170 zatím, 180 už jsem prohrál, protože jsem měl málo životů. Že si přeskočíme. Tak, vyhráli jsme, takže super. Jo, krátce se mi to laguje, takže jsme v cechu. Cech zábavy, to si mohli povšimnout. Tady vám zase ukážu věci. To je můj jakoby největší level var. Tady jsem taky nedělal podzemku, jenže tady nedělám podzemka, tady spíš ty věže, no. Protože vím, že tohle stejně padne až za dlouho a tady v té věži ubírám strašně moc toho. Nebo jako jak kdy, no. Většinou mu zbyde pár HP. Pár většinou ubírá tak sem, no. Tak teď neuberu skoro nic, jo. No, kundata ubírá většinou až sem. Já to většinou vždycky posledu, ale tak. Takovou spárností, že ve videu se to nepovede, že jo. Tak to jsme vyhráli. Myslím, že tady ještě nemám vody, to ani touhu nemám. Červený úkol, super, a neberu. Tak. Natáčím už 4 minuty, takže do 5 minut to dám. Ať zase na to nezapomenu a nesmaže se to. Jsme v cechu Dark Shadows na pozici 18. To bylo 151, jinak tahle ta postava je na prodej. Nestíhám, takže ji prodám za velkou SMS. A já nebudu ani už nic dělat. Já to teď trošku stopnu, musím se odkašlat, protože jsem tady nachcípaný, takže stop. Tak jsem zpátky a myslím si, že už to můžu ukončit, takže pro první video bych
si myslím, že už by to mohlo být vše. A jestli mě chcete podpořit v natáčení, tak bych byl velice rád za like, popřípadně odběr a i nějaký komentář by se mi líbil, takže vám za to už předem velice děkuji. Samozřejmě, že časem budou další videa, protáčení, tagebooky, všechno možný, ale to až časem, tohle je moje první video, takže ode mě zase nemůžete tolik chtít. A tak já se teda s váma loučím a čavas.